Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou dětěně dvě a pustíme se do druhého cvičení, které, to vyzkoušíme, zvládnete samostatně. Ano? Přerušte video, vypracujte, vraťte se a porovnáme řešení. Držím vám palce. Vidíte, šlo to. Tak co jste udělali nejdříve? Nejdříve jste si přečetli zadání. Říkej a napiš. Řekli jste, co je na obrázku a potom jste to napsali. Takže řešení. Na obrázku je labuď. Napsali jste postupně. L a B u T. Možná, že pokud jste si nevěděli rady, podívali jste se do prvního cvičení. Tam to slovo bylo. Labuď hodně labutíť. Na obrázku jsou sáňky. Postupně jste napsali s, a, n, i. Tvrdé i. K má rádo, většinou tvrdé i. Dlouhé a háček. Máte? Zase bylo toto, toto slovo v prvním cvičení. Tuleň. T, u, l, e, ň. Máte? I háček. Výborně. A poslední. Loďka. L, o, d, k, a. I toto slovo bylo v prvním cvičení, takže se dalo obsat. Loďka hodně lodí, lodička dž. Výborně. Náročné cvičení, ale vy jste to zvládli. Velká gratulace.